tam i jedna skončilo utkání Mach Majdou, ve kterém vítěz Majdou za 10. Na tatami 2-1 nastoupí Vaně Gian, Zlín, Hampl, Adam, Kroměříž. Na tatami 1 nastoupí Vaně Gian, SKP Zlín, Hampl, Adam, Kroměříž. Tam jedna skončil utkání Vaněk Hampl, ve kterém vítězil Vaněk 10. Tatami 1 nastoupí Ryšavý Roman, Zlín, Zpěvák Jakub, Hulín. Tatami 1 nastoupí Ryšavý Roman, Zlín, Zpěvák Jakub, Hulín. Tatami 2 skončil utkání Horňáková Baziková, ve kterém zvítězila Baziková za 7. Tatami 2 na